Krásné ženy oděné v jemné a rafinované krajce. To je představa, která nenechá chladného žádného muže. A pokud se navíc procházejí kolem luxusních aut, je to záležitost opravdu vzrušující. Pojďte se s námi podívat na módní přehlídku do ostravského salonu vozů BMW i vy. A tady dojde ke spojení luxusní módy, luxusních módních šatů s dynamickými luxusními vozy značky BMW, které si můžete prohlédnout v průběhu celého dnešního večera. Příjemný dobrý večer vám všem, kteří jste přijali naše pozvání a přijeli jste na dnešní akci. Já vás tady všechny ještě pěkně vítám a přeju pěkný zážitek. Vamberecká krajka, to je dědictví po předcích staré 400 let. A je dobře, že se dochovalo. Žádný stroj snad totiž nevyrobí tak jemnou a křehkou krásu, která se nádherně vyjímá třeba na elegantních společenských šatech. Krajka na Vamberecku je od 16. století, kdy tam přivedla Magdalena Grambová, což byla belgická šlechtična. Ale nebyl to žádný lidumil, v podstatě naučila místní lidi paličkovat a pak toto odváděli jako robotu. Dnes je tradiční paličkovaná krajka pro návrháře velmi přitažlivá. Dají se z ní totiž vyrobit i doplňky, které z obyčejných šatů nebo kostýmů udělají velmi elegantní model. Ve Vamberku se jako první začali dělat brože a jako jediní paličkujeme v podstatě společenské šaty s vambereckou krajkou. Snažíme se přizpůsobit momentálním trendům, takže jsme začali paličkovat šperky s drahými kameny. Třeba pro úřad vlády paličkujeme zásadně s českými granáty ve stříbrném provedení, ale dnešní mládež si oblíbila i netradiční šperky, které jsou na řetízcích a které vypadají velice krásně. Šaty s vambereckou krajkou zkrátka osloví i ty nejnáročnější zákazníky a kolekce předvedená v Ostravě měla velký úspěch. Mně se líbila teda velmi, já už ji vidím asi po třetí a šaty jsou nádherné kousky. Každý je originál, je to krásné. Šperky jsem právě obdivovala, takové ty krásné, dlouhé, které jsou úžasné do kostýmu, takže ta praktičnost vlastně toho, líbily se mi, všechny jsou pěkné. Tak schválně, pánové, které šaty byste své milované koupili nejraději? Snové růžové, jako stvořené pro romantické duše? Nebo jasně žluté, které připomínají slunce na obloze v pravé poledne? Nebo černé, jako temná vzrušující noc? Byl mi se líbily tady tyto šaty. Ty černé. Ty černé, ano. Kombinace té krajky na zádech a těch dvou druhů látek. Tady ty jsou hezké, jednoduché, letní, svěží. Ten večer byly uspokojeny všechny smysly pozvaných hostů. Nejen zrak a sluch, zaspívala totiž zpěvačka Izabela Kapiasová, ale i chuť. Bohatý raut vypadal velmi lákavě a nebyl snad nikdo, kdo by neochutnal. Dámy zapomněly, že hubnou do letních šatů a plavek a pánové, ti si možná na to uprostřeného stolu ani nevzpomněli. V průběhu večera se hosté i trochu odvázali, atmosféra byla vřelá a společnost uvolněná. A tak jsme z nich konečně vydolovali, co se jim opravdu líbilo nejvíc. Tak já bych jí koupil některé třeba i spodní prádlo a líbí se mi takové šaty, které mají duhové barvy, které jsou svěží a takové bych řekl letní, jarní. Závěrem se sluší říct, kdo vlastně takovou nádheru vytvořil. Krajku nám navrhuje paní Lenka Krolíková, která je autorkou vlastně veškeré ručně paličkované krajky na těchto návrhů. Nicméně šaty jsou dílem paní Zuzany Štěpánkové a děvčata musí spolu komunikovat, tak aby to bylo nositelné a proveditelné, takže je to kombinace dvou návrhářek. A nositelné šaty opravdu jsou. Do divadla, na ples nebo třeba na oslavu. Z každé, která je bude mít na sobě, udělají oslňující a elegantní dámu.